Hej Simon, co to robisz? Nic. Čusy, já jsem vtělal další videjka a dneska tady další videjko se Simonem. Zdraví. A dneska, jak si už můžete všimnout, jsme v 1.13. Dneska budeme tady krásně plavat, dneska se totiž staneme delfínama a budeme se prostě tak jako, aspoň jako, že budeme dělat, že jsme delfíni, nechci tak jako říkat. No prostě budeme tady mít dneska takovou mapu, ve kterým budeme plavat a budeme mít zároveň takový závod, kdo bude rychlejší a podobně, takže jsem docela jako na to zvědavý, jak to dopadne, jestli já budu rychlejší, nebo jestli Simon bude rychlejší. To by nějaké typovačky. Nějaké typovačky lidi, napište do komentářů, co si myslíte, že kdo je rychlejší, jestli já nebo Simon, kdo to vyhraje, nějaký závodík. Prostě, řeknu vám dopředu, budou tam různý přeskakovačky a všechny možné věci. No, to jako, to bude ještě zajímavé, já už to vidím. Simon se nám teďko tady bugnul, co tak koukám, já nevím, jestli tak jenom plave. Nicméně, ale pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby mu řekněme, já nevím, 1000 likeů pro tu mapu, bylo by to vážně super a jdem se do toho dát. Takže co musíme pro to udělat, aby jsme teda se stali teda tím delfínem, musíme jít tady dolů, musíme krásně plavat, to se mi hrozně líbí ta animace. Nicméně, musíme tady plavat tady dolů. Wow. Go. Tak, připojí nás to sem, ale počkat, já jsem to chtěl dělat ještě jinak, on nám to tady rovnou hodil, jakože máme jako rovnou plavat. No dobře, tak si to dáme nejdřív takhle a budeme nejdřív si tu krásný závod projdeme, takže normálně musíš plavat tady na tom. A toto by tě malo vys... Ano, on to vyhoupne nahoru prostě jak no, delfína, jasné. Ne? Teď to tady krásně projdeme. No, počkej, to já si potřebuji natrénovat, tak je to věci aj. Jaj, to musíš úplně na pohodu, ne? Já jsem Simon, dělám se ještě furt, co tam ale, děláš? Počkej, to půjde. To půjde, říkáš? A, už. Dobré. Už musíš tak se chovat pojď. Jako delfín, rozumím tomu. Přesně tak, jako delfín se musíš chovat. Tak. No, pozri, úplně easy. Tak, sem. A, easy, už jsem tě předběhl. Cože? No a tady musíš být dole. No, to jsem uchopil, jen jsem si myslel, že po těch magma blokoch a ono... Magma blokoch, okej. Okay. Nazdár, nice. Dobré, krása, teďko si musíš, vybrat. No to asi. Potom sami zdá si lepší. Já už jsem dal, ou, počkej, tak tohle to je co? Teďko buď to prolezeš tady tudy, nebo to přeskočíš. Aha, tak je a to zkusím bude. Přeskočit, já to pak zkusím to... Já to zkusím podlézt. Okej. Okay. Aha, tak to vyzerá, že je asi dlhšie, no. To červené vyzerá, že bude vždycky dlhšie. Asi jo. Oh, aha, počkej, tak tohle to vypadá zajímavě. Jak to máš sakra udělat tady to? To tam ne... Aha, iba hore, asi. Hej, jo, jenom nahoru, jo. Tady hey. To jsou taky urychlovači asi tady to, co tak koukám. Ježišmarja, mi to vždycky bugne. Urychlovači částic. No. Trošičku. Dobře, tak potom půjdeme tady tudy. Já bys mu teda normálně heal. Jo, já ještě ne. No, lebo mě to buguje furt. Aha, a tady tou červenou si taky šel asi, viď? No, hej. Tou trubkou. Ano, tak, počkej Matěj. Dobře, raz doprava. Musím tady, tudy, jo doprava. Hej. Sakra. Ne, nice, dobré, okay. Teď tupem tudy. Aha, ty nemůžeš, vylézt z té vody ani. Ne? Ne, lebo tě to začne hitovat, teda mě to minimálně hitlo. Okej, okay, kaš, já ani nemůžu, mi to tam ani nedostane. A hore. Jo takhle. A ne, ani mě to, aha, tak já to zase no jo, hodit. Fakt že jo, tak mě taky hitlo. Pojď, přeskoč to, jejda. Aha. Dobře, tak musíme asi tady tudy zase. Okej, Pojď, jedem. Woo! Ne, sakra. Nice, mám to. Máš to? Hej. A jasné, tu jsou potom zase magma bloky a to tě zase urychluje potom. Počkej, já bych tady rád přeskočil tady tu věc. Ty magma bloky urychlujou? No, a jo, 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 pravda. Tě to ťahá dole a sousen tě zase naopak vymršuje. To je zajímavé udělaný, ty kráso. No nicméně, my jak tadyhle tu věc teďko dojedeme, tak my si právě vezeme do nějakých těch týmů, jak to mám tady hotovou dělat sakra. Aha, to musíš zo spodu úplně. Mhm. A nechápem. Dobře. No nicméně, my si potom vezeme do týmu a budeme plavat proti sobě a jsem na to fakt zvědavý, jako kdo bude rychlejší v tomhletom rejsu potom. Mě nakonec. Zajímá, jak to teraz urobit. No, mě by to taky teďko zajímalo, aby se přiznal. Nebo je to vůbec možné? Jo, mám to! A jak to spravilo? Fakt musíš koukat úplně dolů. Úplně dole popri tom, hej? Jo. No to mi moc nevydalo. Něco teda teďko šlo? Já jsem koukal přímo dolů a... Pojď. Nice. Já, jasné, no ale tu se zase zasekněm asi. No, no, nevadí jako, no, nic se neděje. No, teďko tady to musíme zase samozřejmě projet. A... Jste v pohodě celkom.
jejda, jejda, au, au, dobré. A co mám tady? Já tady zase dolů, krása. Nahoru. Teď ho že musím projít nějak. Já jsem tě celkem oběhol. A tak já jsem na tebe čekal. Ale, no tak. Ne, nekaz mi radu, dobré? No dobře, nebudu ti dokazit. Hej, kudy tady ječko? Myslím, že ještě chvíli počkat. Ale ne. Tak pojď, pojď Cybon. Tudy. OK, toto, aha. To jsem nedal ani já, hej. Nice, aha, rozumím to. Jak jsi se ani tam pozeral dole, tak tu se musíš hore pozrat. A jo, ne, sakra. Ty jsem to skoro pozeraš, byl. Tak tam tě to potom vymrští, to je dobré vrobe. Hej, ale už, já vždycky jsem u toho rohu. Úplně zo spodu a hore, iba, pojď. A vymrští to. Sakra. Cica jako delfín, pojď zasmej se a cica jako... Dobře, tak. On to fakt fungovalo, hej. Dobře, tak jo, musíš to jdeme dál. Musíš to úplně precítit. Oh, hej, konec. Hej, OK. Len by som potreboval heal. No, já bych taky potřeboval heal, ale dobře. Já to vyřeším. Tak, jak to uděláme teďko? Dobře, tak Simon se teďko zabil. Jo, počkej, taky to zkusím. Jo, ale jsi tady úplně na začátku. Dobře, my když půjdeme tady vždycky Tiebreaker, myslím, že to bylo, nebo ne? Sumotory! Yeah, sumotory! Rychlá hra, že tady budeme dát sumo ale nějaký. Ale jasné, když to bude remíza, tak jdeme to No, dobře, tak když bude remíza, tak... A já myslím, že asi remíza to nebude. Toto určitě remíza nebude. A toto by jsem vyhrál, jestli nechci to. Jasné. Dobře, tak já taky umřu, ale nicméně, my se musíme dostat tady do této místnosti, to je podle mě ten settings. No, jasně. Jo. Tak, jdeme sem. Tady si můžeme nastavit, hele. Týmy. Dobře, já budu... červený, byl klasika. No joining the same, jasný, PvP. Počkej, můžeme dávat i my se můžeme i flákat. Hej, modifier, stejně dokonce máme nějaký modifikace. Slow falling, health boost, no regeneration. Zapnu to. Number of laps, stačí tam asi jeden, že? Dáme si poison. Ne. Dobře, nauziu, to bude zábava. Jak to vypnul hned, ne? Total resistance, slow falling, ne, kašlo má to, takhle bych to nechal. Ten total resistance by mohl být možno dobrý, lebo nás nebude to hitovat aspoň. No, to je pravda. Hele, number of laps, dáme si, já myslím, že jenom jeden, asi jeden stačí, hej, teraz jsme mali na 7, to je moc. Aha. Dobře, já jsem si pár říkal, že to je nějaký dlouhý. No, tak jo, tady ještě speed si můžeme dát nějaký větší, takže... Dolphin Grace. A to bychom mohli, bude zábava. A to, co budeme rychlejší, alebo? No, Dolphin Grace, jo počkej, když tam ale s náma, no, Dolphin Grace získáš, když je kolem tebe právě ten delfín, ale my ho dostaneme i tak, takže to je super. No, aha, takže budeme rychlý robí, jako ale... dost, aha, dost dobře. Rychlý budem. Tak to bude dobře, tady toto nefunguje, takže dáme si asi lomenou kill zase. Dobře, díky se. Nemáš tač, pojď. Schválně si to zkus teďko s tím Dolphin Gracem, jo, já ho nemám. No, já ho mám, ale nepřijde mi to nějak rychlejší. A je to trošku je to rychlejší. Malinko rychlejší. No dobře, tak jo. Jdeme dolů a započneme to. Tři. Počkej. Pojďme až pojď dozadu. A jdeme to. Tři, dva, jedna, je to! Teďko na nikoho se nečíká, jo, Simon? Tam, ani teraz? Ne. Nie, tento první skok je zlý. Jo, já teďko ten třetí se tady nemůžu dát. Dobře, já jsem proběhl. Sakra. Pojď. Nice, tretí. Nedá, to si nějak srandu. Dobrý, v pohodě. Simone, neboj se, já tě doženu. V pohodě, že já nečekám. Neboj, ne. Já nevím, proč to nemůžu teďko dát. Nevím, toto ani nemůžem dát. To si děláš legraci, proč nemůžu zase dej toto dát? Já jsem na tom podobně teraz, v pohodě. Jak jsou to lehký skoky. Napodobně, jsem na tom podobně úplně. Proč? Počkej, úplně přesně to jistě mám teraz. Tohle to není možný, ale. Ne, to musím dát toto. Ale proč? Nevím ani, já to nechápem. Počkej. Takto. Ne, ok, cítí se jako delfín. Musím se fakt cítit jak delfín, ano, přesně tak, jak říkáš. Ale proč mi to nejde? Precít to. Pojď. Vidíte to, já tam nedokážu vyskočit. Ani, já nedokážu vyskočit teraz, ale že vůbec. No právě. Tak počkej, to. Vidíte to lidi, je úplně, hej, co se děje? Nevím, ani já nemůžu nic. Aha, že by takhle? Nie, to mi nehovoříme dobře, nie. Já už asi vím, možná, no jo. Nie, že doteraz jsem to robil. Yes, mám to. Tak Simon, kde tě mám? Ne, pojď preč, ne, pojď, pakuj se.
Nice, Simon, ty seš tu taky? No, já jsem čekal, No, já už to mám, nazar! Ne, tak to kašlem. Jo, taky kašlem. Tak ale plav dolů. Tak rychlo, rychlo. On nechce plavat, proč nechceš plavat, ty sakra? Já jsem bugnutý v bloku. Nice, dobré, takhle můžu, dobré, v pohodě. Ty lidi občas tady tohoto plavání se bugne, no. Takže... Omlouvám se, pokud se by to šlo ještě jednou, protože jako tohoto to je fakt na prd. A pojď. Dobrý. Ne. Přeskočeno. A teďko půjdu tady, teďko musím Simona dohnat. Nice, mám to. To se mi nelíbí, že to ne, Simon má. Toto ne, toto ne, toto ne, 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 mě to... To zaseká. Simon, ono to Simon. Zaseká. Ne, nejsi za mě, že? Já nevím, já jsem v bloku tej bugnutej, boha. Ne, to jsem bula já na sekundu. Tak, a jdeme. A tady je to. Ne. Tak ale co se děje, boha? Nice, preskočil jsem to. A pojď mi, jdeme dělej. Ne, ježišmarja. Pre vítězstvo. Plav. A já nechal, protože moje postavička se vždycky zabuguje. Ty nervózní, že? A pojď mi. No jsem nervózní z tebe. Je to tak, mal by si vidět, už jsem celkem daleko. Nevím, jak se mi nelíbí, to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Srdečko u lávy. Nice, nice, nice. Pojď, já jdem, pojď, já jdem. Pojď, pojď. Mně je zlá cesta. Nice, tudy, teďko už musíme tady po těch schodech v podstatě. Takže Simon nice. Tam má nějakou... Nice, teď skoučil jsem mal problém, jsem se nezasekl. To si, počkej, ty to máš? Ne, no tak ještě tam je potom ten dlhý, vysoký, co se musí cítit jako dolfín. No, já teďko jdu dolů. Že já doufám, že za chviličku to budu mít. A to bylo... Ne, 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 prosím, prosím, prosím. Tak to ne. Plav, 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 plav. Proč nechceš plavat? No a teraz zase další problém. A mám to, ne. No, co se tady zaseklo lidi, to nechápu, co se zase děje. Mám pocit. Víte to? Kde jsi zasekl? No, tam myslím, že na tom tým sousendu. A já to, jak jsi se mal dole, hej, dostat. Ne, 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 to ne, já tady v podstatě, no, já nevím, co mám dělat, sakra. Já nevím, jak se mám dostat tam, protože on nechce, nechce vůbec to přeskočit, a to, přitom to je hrozně malý. To je hrozně malý přeskok a nejde to prostě, já nevím. Toto je... Podle mě nemůže, já... nemůžeš být podle mě úplně blízko prostě, ne? Jo, máš pravdu. Díky, Simon. Pohodě, proč jsem to povedal, bože. Mně teraz nejde tento skok. Tak teďko tady mám ten tvůj sousen, no, jak se tam nemůžeš dostat. Nemáš tu to, to, nie. Sakra, jak to teďko mám teďko udělat tady toto, to. To byl těžký krok pro Simona, ale já ho mám hotovej. Právě, že já jsem to dal jak nič, tamto. No, já už to mám teďko, taky Simon, já už jdu za tebou. No to je v pohodě, ale, no to není v pohodě, počkaj. No, to tak, je v pohodě, to, Simon, to je dobré v pohodě. Toto je moc zle. Takže tudy... Toto se nedá! To počuji, já jsem tu už tak dlouho, já jsem tu strašně dlouho. Jo, takže no, jsem to... rád. No tak to vůbec. Simon, vidím tvoji jmenovku! Tak to vůbec nevidíš. Nie. Ale ano! No nie, já vidím těž! Jo, já vím, jak... Dalo, to fakt... já jsem to dal, já jsem to dal. Ne. Pojď mi, a hore. Nice, a dole. A sakra! To, a mám to, a mám to! Ne! Ježiši Maria, pol hodinu. Sakra, boha. Pol hodinu jsem mohla to jednu bloku. Jako musím říct, že teďko mě to teda dělalo hrozný problémy, jako je to hodně těžký, když to fakt asi nesmíte plavat kolem té stěny, jinak to ano, jako asi hlavně, nedáte. A hlavně toto se strašně buguje, tento toto plávání, tak jo, se potřebuje to udržet a ono vyletíš iba, když máš toto, a když máš toto, tuto srandu, tak to nejde. A mě se hodně baglo i to, že jsem vyletěl úplně až nahoru. Byl jsem nad vodou a nemohl jsem se dostat do té vody, že jsem nemohl plavat znova. Takže říkám, ježišmarja, plav! A nešlo to, prostě já nevím, co s tím sakra bylo. No, hovoril jsem si podobně. No, že Simon vyhrál, takže kdo jste hlasovali pro Simona, tak... good job. Děkujem, děkujem. A teda gratulujem. A jako, no, kdo jste hlasovali pro mě, tak... Bohužel jste teda hlasoval špatně. Nevadí. Oni jsou zvyknutý. Nič. Cože? Cože, Simon? Cože? Nič. Cože? Nič. My jsme ani nepoužívali to PvPčko, ale nevadí. Nebylo čas, no. Nemá. No, no, nic, to bude všechno. Užijte si zbytek dne lidí dneska a uvidíme se někdy příště. Tak jo, čus! Čau, čau.
vrtule.